Dobrý den, vítám vás v naší rezervaci Bororo, kde se s námi můžete na několik krásných okamžiků stát členy našeho indiánského kmene. Náš kmen miluje přírodu a proto ji neotročí, ale snaží se s ní domluvit jako rovný s rovným. Mé jméno je Klára a dnes budu vaší šamanskou průvodkyní. V táboře za námi je celkem 17 zvířátek trénovaných, 5 mazlících a 4 zaměstnanci. Dvě z nich z těch zvířátek přijdou dnes za námi, aby nám ukázali rozhovor, kterému se po celém světě říká pozitivní posilování. Těšíte se? Super! Takže si řekneme ještě něco málo o tom, k čemu vlastně potřebujeme, co vlastně potřebujeme k tomu rozhovoru se zvířátkem. V první řadě je to šamanská kapsička moci, kterou má každý z našich šamanů u pasu a která obsahuje něco dobrého, co zvířátko chce. Potom je to takzvaný klikr, což je takováhle malinká krabička, která vydává takovýto zvuk a která zvířátku říká, teď se ti něco povedlo, udělal jsi to dobře a přijde odměna. Tak a já si myslím, že už se pomalinku můžeme zaposlouchat, jestli uslyšíme tenhle tajemný klikavý zvuk. Slyšíte to? Já už pomalinku něco slyším, takže myslím, že se nám blíží první zvířátko. Ano, a už ho tady máme. A je to náš. Tak, tohle to je náš Jonda, který, jak jste si děti určitě všimli, je co? Prase, přesně tak. Jonda to nebere vůbec jako žádnou urážku, protože prostě Jonda prase je. Jonda, ačkoliv je prasátko, tak je to velmi inteligentní tvor. Jonda se mnou stále komunikuje a dává mi najevo různé věci. V případě, že chci s Jondou trénovat, tak on mi řekne, hele Kláro, já bych chtěl nějakou práci. A řekne mi to tím, že se mi přesně takhle přiřadí k noze. A já Jondovi odpovím, dobře Jondo, tak já ti tu práci dám. Teď momentálně chci, aby si mi šel u nohy, děláš to dobře a přichází odměna. Tohle je vlastně celý náš tréninkový systém, se kterým se dorozumíváme se zvířátkem. Ovšem, chůze u nohy není to jediné, co Jonda umí, protože Jonda je natolik chytrý, že umí poslouchat podobně jako pejsek. Tak Jondo, zkus si sednout. Tak, zkusíš to? Ne. Tak pořádně se skoncentruj, sedni si. Já vím, tak. Tak se sklidníme, dobrý. Tak, super. Jondo, občas bolívají nožičky, takže zkusíme něco jiného. Tak Jondo. Chceš práci, chceš, tak si zkusíme třeba lehnout, aby si trošku těm nožičkám ulevil, výborně, šikulka, tak. A vyzkoušíme ještě jednou, jestli teda si to sednout, zkusíme taky nízku. Dobré, šikulka, tady máš odměnu, tak a soustřeďovávej se a zkus si sednout. Tak pořádně, prdelku až na podlahu, prdelku až na zem, úplně, pomalu, ale jistě nám to jde. Tak, velmi těžkopádně, ale přece to zvládlo. Šikulka. Tak vidíte, že tohleto Jonda zvládá naprosto s přehledem, ale on zvládá dokonce i těžší psí cviky. To dokonce některý pejsek ani nezvládne. Já tady pro Jondu mám takovouhle zelenou destičku a tu, kam já mu dám, tak tam on se mi prostě postaví. Tak Jondo, stoupni si tam. Výborně, šikulka. Takže já v případě, že jdu někam, kde si nemůžu vzít prasátko sebou, tak můžu dát tu destičku a Jonda tam na mě prostě a jednoduše počká. Potom v případě, že Jonda se rozhodne, že potřebuje jít se mnou, nebo lépe řečeno, že já o tom rozhodnu, že potřebuji, aby šel se mnou, tak si ho zavolám, Jondo, pojď ke mně. Tak to normálně jdeme. A já, protože jsem holka sklerotická, tak jsem napomněla, ježiš Jondo, já jsem tam ještě něco potřebovala. Tak naprosto jednoduše udělám Jondovi zpátky na místečko. Tak, Jonda to bere velkou klikou, protože tam leží jablíčko, které jsem neviděla já, ale ona no. Což dokazuje, jak mají prasátka výborný zrak. Tak Jondo, utíkej na místečko, běž. Jonda běží. Skvěle. Jondo, krásně si to zvládl i sám, bez mé asistence. A já si tohle tu destičku zase vezmu k sobě, protože jinak by mi tam Jonda stále chodil. A vyzkoušíme si, jestli prasátko umí aportovat. Co myslíte vy? Jo. Tak to zkusíme. Jonda totiž
je prasátko a tudíž mu občas ucho té kostičky dělá problém, protože přece jen prasátko má trošičku jinak postavený čumáček. Takže si to nejdřív vyzkoušíme na nečisto. Jondo, zvládneš to udržet? Udrží, výborně. Tak Jondo, tady máš odměnu. Tak já ti to položím tady takhle zatím blízko a dej mi to do ruky. Výborně. A já budu ještě natolik zákeřná, že já to Jondovi prostě a jednoduše dám takhle daleko. Tak. A Jondo, podej mi to. Výborně, šikulka. Tak já tady Jondiskovi dám nějaké dobrodky. Ale určitě se mnou budete souhlasit, že tohle to jsou takové, no, jsou to prostě psí cviky. A Jonda přece jenom je prasátko, že jo? Jo. Takže by to asi chtělo nějaké, no, prasečí cviky. Když se podíváte na Jondiska, tak zjistíte, že je to poměrně zavalité a silné zvířátko. Ono opravdu takové je. Takže jeho jednou z hlavních předností je samozřejmě síla. Prasátka mají velice silné svaly hřbetu a hlavy a díky tomu zvládají okutálet i různě těžké předměty. Takže já tady mám tenhle ten špalíček, ten já takhle povalím a poprosím Jongu, až se tam dopapá odměny, jestli by mi ho pomohl odvalit. Výborně, Jondo. Jsem se do toho trošku zamotala, ale nevadí. Jondo, poprosím tě, ještě to potřebuji pokousit dál. Jo, tam je ještě jablíčko. Tak mi to odkutali, prosím tě zase zpátky, jo? Tak, ještě kousek. Výborně, děkuji ti, Jondo, správně. Já tady špaliček zastavím, aby na tebe nespad. Takže Jonda nám ukázal, jak je silný. Toto používají divoká prasata k tomu. V případě, že jim nějaký strom zavalí cestu, tak oni jednoduše si prostě takto pomohou a ten strom odkutálí. Další takovou předností na prasátku, tak je jejich čumáček. Ten čumáček je u nich opravdu velmi specifický. Když se podíváte na prasátko, tak první, co vás zaujme, tak je jejich rypáček. A ten rypáček prasátka používají k vyhledávání potravy, ale také krytí. A dlouhá léta se používala prasátka k tomu, aby hledali takzvané lanýže. Víte, co je lanýž? Houba, přesně tak. A víte, kde ta houba roste? Pod zemí, přesně tak. A tam ty prasátka právě toho lanýže vždycky vyčmuchali a našli a upozornili na něj. Ovšem, co si budeme povídat? Prasátko to je prostě takovej, já to řeknu na rovinu, sobeček. Takže právě prasátko, když našlo toho lanýže a přišlo tam dřív než vlastně člověk, tak prasátko toho lanýže prostě našlo a sežralo. Takže se zjistilo, že prasátka nejsou úplně tak hodná zvířata na to, aby hledala jídlo. A tak se k tomu začaly užívat pejskové. No a tím pádem prasátka přišla o práci. No, ovšem prasátka se nenechala zahambit, protože se brzy zjistilo, že prasátka sice nejsou vhodná k tomu, aby hledala jídlo, ale jsou naprosto úžasná k tomu, aby hledaly jiné látky. Takže se začaly využívat na celnicích hledání zakázaných látek. A k tomu já tady mám tenhle kuří, do kterého já schovám nějaká jablíčka. Zavřu ho na takovouhle petličku a ještě ho zajistím tady takovýmhle tlačičkem. Takže to Jondovi dost znepříjemný. A pokusím se ta jablíčka propašovat přes celnici. Už já normálně po celnici, je to prý. V pohodě. Jo, ale tady se to bojá prase. To je dobrý, jo, na celnici. Já ale to prase nezapnu. To já chodím. Hele, vám nepomůžu. Hele, nech mě. Hele, já se tě bojím. Ne? Nech mě. Ježíš, tak já radši zahodím ten kufr. Protože já vím, že tam mám ty jabka. A uvidím, co to prase udělá. Vyndá petličku a krade mi všechno, co jsem tam měla. Protože je to celý prase a všechno mi zabavilo. Tak, výborně, Jondo. Mi děkuji za potlesk. Jondo, zvládli jste to krásně. Tak, toto od Jonatánka bylo vše. Tak já poprosím svou kolegyni Elišku, jestli se ho odvede. Protože už tady mám vzadu schováno další zvířátko, které už se na vás moc těší. Ale protože je to poměrně malé zvířátko, tak bylo potřeba tady tenhle kozíček, který si
odvezl sem, abyste na něj přijeli. Dobře a radostně viděli. Trošičku si ho ještě poupravím. A jdu se podívat na to první zvířátko. Tak. Mám tady dvě zvířátka, která jsem slibovala. Tak jsou poměrně malinká. A vypustíme je na scénu. Tak, tohle konkrétně je Fredka Stříbrná jménem Fryky. A Fredky jsou strašně zajímavá zvířátka. Nejenom, že jsou velice rychlí, ale také jsou velmi inteligentní. A i navzdory tomu, že mají velice špatný zrak, tak se umí naprosto bezvadně orientovat v prostoru. A i Ricky mi dává najevo, hele Kláro, já s tebou chci pracovat, dej mi nějakou práci. Ricky mi to konkrétně dává najevo tím, že se na mě prostě a jednoduše podívá. Ale můžete si všimnout, že já tady nemám ten klitr. Přišel by někdo na to, co je pro Rickyho signál, děláš to dobře? Víček, to je ten signál, který mu říkám, jakou má dělat práci. Přišel by na to někdo? Že mu dávám jídlo, přesně tak. Je to o tenhle ten můj pohyb ruky, kdy já šáhnu do kapsičky, vytáhnu to jídlo a dám Rickymu tu jeho vyslouženou odměnu. Já jsem před chvíličkou říkala, že Fredky jsou strašně rychle. Tak já bych od vás děti potřebovala pomoc. Jestli byste mi říkali, kdy Ricky po mě chce práci, tedy kdy se na mě pořádně podívá. Pomůžete mi? Jo, tak jo, tak super, tak mi říkejte. Můžete klidně teď nebo něco? Tak, teď, super, paráda. Jednou jsme to prošvihli, tak to zkusíme ještě jednou. Teď, výborně. Tak, já myslím, že je dobrý, že jsme si to vyzkoušeli. A kdyby vás zajímalo, proč má Ricky tady tuhle tu bedničku, tak ta bednička tam z toho důvodu, že to zvířátko se vždycky musí cítit bezpečně. A tahle ta bednička je pro Rickyho vlastně jeho bezpečné místo, kam on si chodí schovávat do brůdky a kam v případě, že je nervózní, tak se může jít schovat a nic se mu tam nestane. Tak Ricky, výborně. Já myslím, že můžeme přikročit k dalšímu cviku, ale musíš se předtím rozhýbat. Takže nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Výborně. Tak to by si zvládl. A ještě zkusíme jeden cvik, aby si pořádně protáhl svažky. Tak. Pořádně, výborně, škupaseš. Tak ještě jednou. Výborně. Protože Rickyho teď bude čekat poměrně náročný cvik. A musí si tedy rozhýbat své dlouhé těličko. Já tady Rickymu dám ještě takovouhle do grudku, aby se trošičku namlsal a ukážu vám takové hlavní specifikum Fredky. Fredka je totiž velmi dlouhé zvířátko, takže se dá takto natáhnout, anebo se dá takhle složit. To prosím s žádným jiným zvířátkem nedělejte. Fredka má totiž velice volně položené obratle kolem páteře. A je k tomuto uspůsobená, protože Fredky jsou uspůsobeni k lovu v norách, kde loví zajíce. A dokonce ve středověku měli vlastní spor a lovili v kooperaci s jestřáby. Takže já tady noru nemám, ale mám tady takovouhle dlouhou hadici, do které já zkusím Rickyho poslat. A uvidíme, jestli to zvládne protáhnout. Tak Ricky, prolezeš to? Zvládneš to? Ne? Tak vezmeme se Jegru na to. Co myslíš? Co tomu říkáš? Tak já myslím, že Ricky to ale zvládne. Ricky se nám tam pomalu sune. Pomalu, ale jistě běží. A už ho tady máme, výborně. Tak Ricky tady je zvládnosti odměna. Ale já, protože jsem říkala, že Fredka je opravdu velmi, velmi ohebné zvířátko, tak já budu natolik zlá, že já tady Rickymu prostě a jednoduše na té rouže udělám zel. Tak, Ricky, to nedáš. Tak, pojď. Tak, pořádně ti to tady dám. Najdi si konec, kterým chceš jít. Tak, pořádně. Ricky běží. A výborně, už ho tady máme. Tak, Ricky, a já se pokusím ti to ještě trošičku stížit. Že to takhle úplně hrozně moc zašmodrchám.
a zkusíme, jestli tohle zvládneš taky. Tak, Riky. Tak. Riky se proplétá. Já vidím hlavičku a už je tady. Takže vidíte, že prdky jsou opravdu zajímavá zvířátka, která se dostanou téměř všude. A abych to dokázala, tak tady Riky mu dám ještě tohleto pletivo. A Riky zkusíme vylíst nahoru. Tak pořádně. Takto frepky většinou v domácnostech šplhají třeba po záclonách, po zadcích lednic a podobně. Když vylezou nahoru, tak většinou zpravidla nevědí, jak se dostat zase zpátky, protože jak mají špatný zrak, tak neumí většinou odhadnout vzdálenost. A tím pádem je to pro ně potom složitá situace. Tak Riky, výborně. Já tě poprosím, dobře, tak já ti pomůžu dolů. Tak, super. Já ti, Riky, poděkuju. Už si tě schovám zase zpátky do bedničky. Tak, pojď tady za mnou, Rikysku. Dáme Rikyho takhle zpátky. Dneska si ho zavřu, aby se mu po cestě nic nestalo. Dám ho tady zpátky k jeho sestřičce, děkujeme. A závěr většinou patří otázka. No a tak se vás ptám. Viděli jste, že bych nějaké zvířátko potrestala během našeho vystoupení, když se mu něco nepovedlo? Ne! Ne, přesně tak, protože my trénujeme pozitivní metodou. Ne. Zvířátkům říkáme dokonce, že něco se jim povedlo a že něco bylo správně. Myslíte si, že naše zvířátka byla hladová předtím, než šla sem? Když jste viděli Jonatánka, tak já si myslím, že opravdu hladová nebyla. Navíc hlad je pro zvířátka stres a vystresované zvířátko s námi nebude mluvit. A zapamatovali jste si jednotlivé kroky našeho rozhovoru? Tak zopakujeme si je ještě pro jistotu. Takže zvířátko mi řeklo, Kláro, já chci práci. Já jsem mu odpověděla, dobře, tady ji máš, děláš to dobře a přišla následně odměna. Tak já si myslím, že jste dávali velmi dobrý pozor a že si zasloužíte stát se členy našeho indiánského kmene. Chcete? Jo. Jo, tak super, tak vy co chcete, tak opakujte po mně. Vidím, co zvířátko dělá. Zvířátko říká. A záleží mi na něm. Výborně, takže já vás vítám v našem indiánském kmeni. A pamatujte, že budeme nejen zvířátkům, ale i lidem říkat, co je dobře namísto toho, co je špatně. Svět bude mnohem hezčím místem a my budeme kamarádi a ne soupeři. Já vám moc krát děkuji a jménem naší rezervace Bororo se s vámi loučím a užijte si hezký zbytek hezkého dne v naší zoologické zahradě. Naschledanou.